Všichni, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude o tom, jak budu zkoušet vaše divné kombinace jídel. Tohle video bylo docela trendem v roce 2018-17, teď si nejsem úplně jistá, ale vím, že to letělo cca před 3 rokama. Já jsem to video nikdy nenatočila a teďko mě napadlo, že bych to mohla natočit, ale trošku jinak, a to v tom, že vlastně budu zkoušet vaše divný kombinace jídel, což může být dost podobný tomu, co se zkoušelo dřív, ale věřím, že tady budou třeba i nějaký kombinace, které jsou vážně originální, které skoro nikdo nejí. Třeba to je jenom ten jeden člověk, který mi to napsal. A ještě předtím, než se na to vrhneme, tak mě určitě sledujte na Instagramu a nově mám teďkon merch, takže pokud byste měli zájem o merch, tak můžete dole v infoboxu se podívat. Tak to už by bylo všechno a jdeme na to. První kombinaci, tu mám teda čokoládu se šunkou. Já jsem si vzala teda Nutellu, protože si upřímně myslím, že ta Nutella vlastně vyjde na stejno jako ta čokoláda, protože když rozkousáte čokoládu, tak to vlastně je potom tekutý jako ta Nutella. Takže mám tady teda Nutellu a šunku mám někde tady. Mám tady nějakou výběrovou dušenou šunku, takže myslím si, že je asi úplně jedno, jaká to bude šunka, hlavně, že to bude šunka. Já se přiznám, že potom, co jsem prodělala covid, tak mám hrozně teďkon strašně divnou chuť v puse. Prostě mě většina jídel, která je spojená s masem, strašně jako smrdí a cítím hroznou pachuť v puse. Takže se bojím, že mi to jako nebude chutnat hlavně kvůli tomu. Protože teďkon, když prostě cítím jakýkoliv maso, tak mi to nedělá moc dobře, ale tak uvidím. Já to Nutellu namažu asi takhle prostě jako na tu šunku. Jako, ježiši. Nic jiného mě nenapadá. Udělám si z toho takovouhle kdyby palačinku a jdeme to ochutnat. Já tam prostě cítím tu hnusnou pachuť kvůli té šunce, jelikož prostě je to maso, takže to cítím tak jako prostě přesně tak, jak mi to nechutná. Já zkusím ještě další sousto. Já nevím, ale asi mi to nechutná. Asi mi to nechutná, protože tam ta Nutella hrozně moc přebije tu šunku. A asi to bude i tím, jakože já jak nemám úplně jako tu chuť v pohodě, tak to možná cítím i malinko míň. A ta šunka, jak mi prostě ještě smrdí, tak to prostě jako není úplně nejlepší jako kombinace. Myslím si, že to zase není jako nějak špatný, jen si neumím představit, že bych si vzala prostě jako šunku s Nutellou a šla to takhle jako jíst. Asi by se to možná dalo namazat na rohlík, jako ta Nutella, a potom na to položit tu šunku, mít to jako prostě rohlík se šunkou, tak tady to bude mít prostě jako rohlík se šunkou namazaný s Nutellou. Teď nevím, jestli to dávalo smysl, to je jedno. Já to budu bodovat, jo, takže první týhletý kombinaci od někoho z vás bych dala asi takových 5 bodů z 10. Dále tu máme piškot s kečupem a píše mi tady někdo z vás, ať to s tím kečupem moc nepřeženu, že ho mám dát prostě málo, takže na to budu myslet. Mám tady už skoro prázdný kečup, ale tak nějak si z toho dostanu. A tady mám takové piškoty. Já jdu pro jiný kečup, jelikož tady toho už to asi prostě nedostanu. Já si úplně jako neumím představit, jak by to mohlo jako chutnat. Tak, myslím si, že tohle to je tak jako v pohodě. Myslím si, že jsem to namazala tak jako akorát. Tak tohle mi teda nechutná, jakože vůbec. Já to zkusím ještě jako jednou, jo, aby se neřeklo. Tak tahle kombinace mi teda nechutnala skoro vůbec, takže bych jí dala tak 1 bod z 10, protože na začátku byl cítit hrozně ten kečup a potom, když jste to rozkousali, tak vlastně už to nebylo cítit, ale bylo cítit jenom ten piškot, takže jak se to prostě ty chutě tak jako spojily, tak to nebylo vůbec dobrý. Další kombinace. Houska, nejlépe bageta. Nemám ani jedno, mám rohlík, ale rohlík vyjde vlastně úplně na stejno jako houska, že jo, protože je to prostě jenom jiný tvar. Namazaná lučnou a posypaná kakaem. Teď mi došlo, že já mám vlastně jako granku a ne kakao. Takže doufám, že to nebude úplně nějak jako vadit, ale vím, že kakao vlastně není tak sladký. Ale já upřímně mám ráda sladké věci, takže si myslím, že by mi to nemuselo nějak vadit, že tam jako ucítím sladký.
Já jsem tuhle tu třičku, prosím vás, použila na rýži, co tady mám, i na tu nutelu a teďko to jdu použít do toho granka, jelikož prostě jsem si nevzala víc příboru. Musím říct, že to vypadá jako celkem hezky, tak kdybych to někde viděla, tak jako si řeknu, musí být dobrý, takže jdeme to ochutnat a uvidíme, jestli to je dobrý nebo ne. Snědla jsem teda celou tu část, což je dobrý znamení, protože to nebylo nějak špatný. Nechutnalo to nějak prostě jako tragicky, protože kdyby to chutnalo špatně, tak bych to jako celý nesnědla ten kousek. Ale snažila jsem se prostě přijít na nějakou jako tu chuť, nebo jakoby jak to chutná. A musím říct, že to bylo takový chvilkama, že mi přišlo, že jim prostě takovou tu nutelu, ale takovou tu kyselou nutelu. Já vám sem když tak hodím fotku, co myslím, ale prostě já vím, že nám to vždycky dávali ve školce, nebo možná i ve škole, ale spíš ve školce. A vždycky to nazývali jako nutella, ale prostě nikdy to nebyla sladká nutella, ale bylo to vždycky takový jako kyselý. A možná se tomu říkalo i Thermix. Myslím si, že možná nějak tak, takže když najdu nějakou fotku, tak vám to sem hodím. Nemůžu říct, že bych si tohle úplně jako dala třeba k snídani, jo? Že bych si to prostě jako namazala na rohlík tu pomazánku a posypala jako granke. A musím říct, že to nebylo nějak jako špatný. Přirovnala bych to možná k té šunce s tou nutelou. A možná ta šunka s tou nutelou byla i horší. Tomuhle bych dala třeba takových 6 bodů z 10. Další kombinace, kterou tu mám, jsou ohřáté párky s bílým jogurtem. Takže já si teď půjdu ohřát párek. Bílej jogurt už tady mám takhle připravený. Takže jsem na to celkem zvědavá, protože opět nevím vůbec jako, co si mám pod tím představit, pod touhle kombinací. Mám tu teda takhle ohřátý párek, jak jsem si takhle ulomila jenom kousek, protože to je ještě celkem teplý. Víte, co mi teď jakoby došlo, když jsem si k tomu čuchla, že nemám v ruce bílej jogurt, ale zakysanou smetanu. Takže momentálně jsem tady otevřela zakysanou smetanu, takže si jdu skočit pro bílej jogurt, protože si myslím, že s tím by to jako asi by to nebylo špatný, ale ne. Tak na podruhý už se mi to asi povedlo, ano, bio jogurt bílý, takže už tu mám bílý jogurt. Ještě bych to teda ráda zamíchala, protože úplně nesnáším, když máte ten jogurt a teďkon tam máte takovou tu vodu. Já vím, že to má určitě jako nějaký název, ale bohužel ten název neznám, ale prostě to úplně nenávidím. A mám rád, když je to prostě promíchaný. Takže tady vezmu tuhle tu lžičku a zamíchám to tím koncem. Jo, já vím, že to je celkem jako nechutný. Já tak jako nějak fakt očekávám, že to bude dobrý, takže doufám, že to bude dobrý. Já prostě nic necítím, nebo jako cítím, ale... Tak párek s bílým jogurtem teda za mě asi úplně ne. Není to prostě opět něco, co bych si vzala a šla to prostě dobrovolně jíst. Nemůžu se říct, že by mi to jako nějak extra jako nechutnalo, jo? Že bych to prostě už nikdy jako do pusy nedala. Ale nebylo to jako nic, co bych si vážně jako znova udělala, nebo že bych si to prostě udělala a normálně to jedla. Mně to tak nechutnalo, takže bych tomu hledala asi tak nějakých 6 bodů z 10. Další divnou kombinaci už jsem celkem dost viděla, což je paprika s pomazánkovým másem. Tohle to mám pocit, že jsem viděla u Deny, která si to prej normálně dělá prostě k jídlu. Takže si myslím, že tohle to by mohlo být fakt dobrý, protože už jsem slyšela celkem jako od dost lidí, že je to vážně dobrý. Takže budu doufat, že mi to bude taky chutnat. Ukrojím si asi jako zase nějaký kousek z té papriky. Dám si takhle zatím teda jenom kousek. Proč tam cítím jenom tu papriku? Tak poslední kousek a doufám, že to začnu nějak cítit. Já jsem asi prostě divná, ale mě to prostě jako nechutnalo. Jakože nemůžu, asi si myslím, že to byla zatím nejlepší věc tady těch všech věcí, co jsem zkoušela. Ale nebylo to vůbec takový, jaký jsem očekávala. Fakt jsem jako očekávala, že to bude mega dobrý, že tomu dám 10 z 10, ale musím říct, že tomu hledám asi takových jako 7 z 10. A můžeme se vrhnout teda na další kombinaci. A další kombinace je červená paprika, takže opět použijeme papriku. Ale tentokrát je to teda s nutelou, což si myslím, že bude úplně podobný jako ta pomazánka. Já nevím. Jakože asi je to možná lepší, jak ta pomazánka, abych pravdu řekla.
jdeme už teda na poslední kombinaci, protože koukám, že momentálně teďkon to video má 40 minut. Takže doufám, že ho sestříhám třeba na takových 10 minut. Takže další kombinace, nevím, jestli jsem to říkala, jsem to neříkala, jsou teda kyselý okurky opět s nutelou. Mám tady hrozně moc věcí jako s nutelou, mi přijde. Já nevím, jestli mám teda přesně úplně jako ty okurky, se kterýma to jíte vy. Ale mám prostě tady ty malý, vzala jsem tyhle ty malý, myslím si, že to nebude nějak vadit. Tak jdeme to teda ochutnat. To mi chcete říct, že tohle to někdo reálně jako jíte. Tak tohle si myslím, že je nejlepší čas ukončit to video, protože já vám říkám, že kdybych pokračovala dál, tak já se tady fakt jako pozvracím. Vždycky se říká to nejlepší nakonec, tak v dnešním videu to bylo to nejhorší nakonec. To mi teda vůbec, ale vůbec nechutnalo. Všechno oproti tomuhle bylo úplně vynikající, takže tomuhle bych dala tak minus 10 z 10. Tak a tohle by byl teda konec dnešního videa. Já si myslím, že jsme to ukončili vážně v tom nejlepším, protože si myslím, že kdybych vážně pokračovala, tak by to nedopadlo úplně nejlíp. Už teď mám úplně jako převrácený žaludek, takže doufám, že mi z toho nebude špatně, i když už mi trošku špatně začíná být. Doufám, že vás tohle video bavilo. Musím říct, že teda vaše divné kombinace jsou opravdu jako divné. U některých se fakt jako zarážím, že vám to chutná, ale tak každému chutná úplně něco jiného. Takže já doufám, že se uvidíme brzy u dalšího videa a mějte se hezky. Zatím ahoj.